Ze krásná čistá hra, velice sympatický výkon. Tohle byla ta chvíle, kdy už jsme věděli, že ta hra je prostě over, že jo. Kdy z Bruce pak už jenom jednoduše převalili přes Inside Games a připsali si tedy svou první výhru. A teďka jdeme do toho druhého duelu, jak už vidíte za námi, Kryptova. Entropik favorit je jasný v tomhle zápasu. A když Entropik měli, dejme tomu, nějaký trouble v tom prvním kole a nevypadali úplně clean, tak pořád to asi úplně neotřáslo naši víru v tuhle nadupanou sestavu. Tady máme ještě samozřejmě roster Kryptovy, kde tam proběhly změny. Kryptova šla do tohle roku, do tohle roku s plánem, že ani nechcou bojovat o nějaké ty vysoké příčky, ponechali svou botlane a posily přišly do té topside. Jo, je tam pár změn, že Koko se už představil na Winter Cupu, nevypadá vůbec špatně. Potom tedy znovu Deflock a Kulvas na Vrátilec. Ta první hra, kterou hráli proti Subě, tam teda opravdu byly pozbírání ty jak švestky. Jo, to bylo ostrý. Bylo hodně ostrý, když to řekneme takhle. A potom se stává Entropiku Tánová, Robocop, Kantos, Denik samozřejmě. Solidní trojka z minulého roku. Ti zůstávají a potom posily Jackie Sek na midlane. A velký talent z Francie. Ziči. Na to jsem hodně zvědav, jak se bude prezentovat. Z té první hry jsem si toho úplně tolik neodnesl. Tam úplně jsem nebyl osloven. Jo. Ale myslím si, že v průběhu té sezóny pochopíme tu sílu. Je to docela zajímavý i srovnání. Entropik proti Subě, že jo? Protože ty názory se v komunitě hodně liší v tom, kdo by měl být ten favorit. Protože dlouhou dobu se počítalo s tím, že Entropik bude bezkonkurenční jednička a potom do toho Suba šlápla. Přivedla hodně zajímavý posily, najednou se to komplikuje. Ale na tohle přímý srovnání si budeme muset počkat. Teďka Entropik a Kryptova. Tak, first pick na Xanteo. Xanteo je samozřejmě velice populární a silný top laner, ale nebývá to úplně ten tradiční first pick v rámci aspoň třeba evropské mety, co my tady máme. Talisi, takže sázka na ten levý side pick. My zase víme, že Kulvasovi tahle pozice často vyhovuje, že on si prostě zahraje ten svůj pick, který má nějakou stabilní lane phase a může hrát většinou matchupu, takže v rámci playstylu topaře se mě to líbí, ale Gwen tu vidí milé rád. A pokud jste sledovali minulý rok tým Entropik a hlavně v tu chvíli, když byla Gwen meta, což se, jestli se nepo to bylo na jaře, převážně, tak Robo a jeho Gwen to jednu chvilku byl povinný ban proti týmu Entropik, takže tohle je champ, který je obrovitánský vykřičník v rukou topaře. A ty si to můžeš spojit, že jo? Gwen rukou Robocopa z minulého roku a Gwen proti Xantemu ze včerejšího LEC. No. A najednou se tady vaří dost velký problém. Nebezpečná kombinace. Esko dostane alespoň Caitlyn, takže na botu bychom klidně mohli dostat nějaký poke supporty, že jo? Heimerdinger je open, kdybychom chtěli. A uvidíme, tady je ta silná kombinace Luxka a Caitlyn, to by měla být docela silná základní záležitost. Kdybychom dostali Blitz, engage? Bych chtěl, Deniku v Blitz, to by byla paráda. Co tam zajímavý havry? Entropik přemýšlí, OK, to je hover pro Jackieska. Jackiesek taky jednou hrál Brenda ve Winter Cupu, jestli se nepletu, nebo Summer Cupu. To už byl Summer Cup, možná. To byl asi Summer Cup, ale protože Brand zatím ne. Jackiesek si nezahrál, ne? Winter Cup teďka. Jo, to je pravda. To je pravda. Dostáváme Nautila. Jo. Což je docela zajímavý v tom ohledu, že bys čekal v rámci těch otevřených, že jo, poke supportu, spíše tuhle cestu. Nautilus trošku méně populární, než býval. Třeba toho půl roku zpátky, ale určitě pro Dynika více než dobrá možnost. HSK a Melex by měli mít ten tlak, měli mít ten push. Budou si ale muset dávat pozor na to, aby neudělali někde nějakou chybu. Nedostali odchyt, protože viděli jsme to v minulé hře. Hodně rychle se to může zvrtnout na druhou stranu. Jo, je to tak. A ten Nautilus se nám neúplně se vrací do mety, ale jde vidět, že některé týmy se prostě nechcou udržet. Toho musíme dorovnat enchantra enchantrem. A to je aspoň taková ta premisa, kterou my máme, že prostě support, engage supporti nic moc teďka. Hraješ enchantry, ale třeba G2 nám ukázali, že s Dravenem a Nautilem můžeš klidně rozbíjet. Lučná s námi, to takže specifikum. To je ono. Byla ta naše premisa opravdu, nebo jak za každé situace správná nebyla, ale vidět, že Entropik chcou trochu lámat ty předpoklady a jít tím, co bývalo kdysi dávno tou metou, ale teďka zas tak moc ne a dovolí si to hrát jenom pár týmu. A my víme, že ten autos musí být využitý v téhle game, že tam budou padat gengy, že Zeči se bude hodně soustředit na svou botlane, i proto si myslím, že je teďka správný pro Kryptou se zaměřit na ty silný jungle picky, aby byl ten vliv junglera týmu Entropik omezený, co se týká hry kolem jeho botu. Jo, 100%. Tam to bude hodně zajímavý. Zeči si může vytáhnout tu vaj, to by potom bylo hodně fokusu
na jeden cíl. Chudák Esko v momentální situaci teda, když vidíme jednotlivý piky, bude to mít fakt složitý. Aspekt pro Jackie's Cup ponechanej dává smysl. Deflog bude teda muset ukázat svoje karty. Silence je tady jako huge. Sledoval jsem ultimátky. Ten spodní bar, jestli není Udyr? Zabanovaný. Až bychom dostali Udyra. Jak to Udyra? Ne, já jsem hrozný fan Udyra. Jak se ti líbil včera Udyr, ale? Ten byl slabý, no. Ten mě moc nepřesvědčil. Já, když třeba Vincent, ten se zmiňoval, že podle něho je to čistě solo queue pick, já prostě v to Udyra v kompetu věřím. Z toho, co jsem zažíval solo queue, já si myslím, že to legit pick, ale kryptová si to teda nelajzne, takže já jsem osobně trošku smutný, ale samozřejmě Wukong, že jo, v rámci toho víc garantovaného engage a prostě asi lepšího teamfightění, obecně jasnějšího, tak si myslím, že je fajn. A pro defolka bych čekal toho Silase. Silase za mě tady fantastický, hodně midlane picků je pryč, Talia taky něco samozřejmě. To můžeš hrát asi o něco bezpečnější blind pick a něco, co může asi ještě snadněji podpořit tu tvou botlane. Hezky to hraje do té siegeující, do toho siegeujícího plánu zase. Range, hra na Kayten s Luxkou, takže i ta Talia se mi tady poměrně líbí. No, Talia je asi v pohodě. Co Jackiesek? Co jeho pick, protože havrovaný v tuhle chvíli Twisted Fate by mě překvapil. Kasadin byl pick, co mě napadl, protože moje, nebo naše OG mimování Kasadina. Rok a půl, možná dva roky zpátky. Aha. Začalo s Jackieskem na Winter Cupu před rokem. Takže jo. To je rok a kus. Tam si pamatuju, tam byl ještě Fimbul Winter, že jo? To byly časy. A tam jsme se teda bavili a Jackiesek měl taky hodně zábavu v té hře. Ale tady si myslím, že to už je trošku vyspělejší hráč a do dobrýho matchupu měl by to tedy zvládnout. Jo, určitě Kasadin bude velikou hrozbou na té Saglence a celkově ty dva soulanery, který Entropic získali do těch matchupů, tady můžeš do té midgame a late-game hrát hodně na roba, společně s Jackieskem, yep. Protože Talia v jednu chvilku nebude moc být na té sideline proti Kasadinovi. Myslím si, že u Xantel to bude velice podobný, jakmile Robocop nabere třeba tři itemy, že jo, nějaký byl do klobouku, do Voidstaff, jako jsme měli v LEC. Gwen se pak prostříhá skrz jakýkoliv tanka a Xante není výjimkou. Takže tohle je jedna z věcí, na kterou Entropic budou hrát později v té hře. Co se týká early game, tam je to mělo být hodně o té botlane, ale tam samozřejmě do toho bude chtít promovat Kryptova, protože oni mají Taliu, což je ten aktivnější midlaner nebo midař, co to má samozřejmě snadnější se zapojit do té hry, early game, a to je něco, co by mělo Kryptově dost dopomoct na botlane. Jo, 100%, že jo. Z pohledu Kryptovi tam máš ten top lane, který ideálně odsuneš, dáš si tam nějakou že jo, zástěru, abys tam neviděl a budeš to ignorovat, doufat, že to kulva zvládne. A potom máš zajímavé možnosti v té early to mid-game, kdy opravdu přes ten mid i přes ten bot dokážeš hodně tlačit. Mohl bys potom získávat objektivy ideálně a třeba otevřít ty věže, abys koupil prostor a zkusit získat win kondici něco jako třeba soulu brzkou nebo získat solidní gold lead, na kterým můžeš stavět, protože jak říkáš. Eventuálně přijde ten late game, kdy Kasadin a Gwen budou obrovskými problémy pro tvůj tým, nebo se ti s tím hrozně těžce vypořádávat. Jako level 16 samozřejmě je ta marka, kdy sledujeme Kasadina přebírat ty hry, pokud opravdu není hodně behind, pokud má aspoň nějaký itemy, tak je to vždycky teror. No, je to tak. Entropic, který hodně sází na své soulanery a uvidíme, jak Fedle Game tady zafunguje. Ten Nautilus do Uxky společně s Caitlyn. Samozřejmě zase Esko a Melex, podobná situace, jako jsme měli i v té předchozí hře ING Brut, že Esko a Melex budou chtít pushovat, budou chtít mít tu kontrolovanou lane phase, kde prostě berou platy, pomalu poukují svoje oponenty, ale když dojde nějaký all-in, když dojde na nějakou gang situaci, kde Entropic to chytí Kryptovu, tak tam to ostravská organizace nebude mít úplně nejjednodušší. Jdeme na to druhý zápas dnešního, nikoli večera, ale spíš odpoledne, pozdního odpoledne. Kryptova proti týmu Entropic. Entropic zašli úspěšně. Kryptova neměla dobrý vstup v tom prvním kole, takže to by teďka chtěli napravit. Samozřejmě mají dost náročného soupeře, ale zase historicky, že jo? Kryptova ta vlastně měla ten první zářez proti týmu Entropic minulý rok. Takže třeba nějaký jako kryptonit. Kryptovanit. By tam být mohl. Jo, to byl, že jo, ten split, kdy měli Entropic v základní části jednu prohru. Jo. Právě proti Kryptově. Byl jsem u toho, byl jsem v tom zápase. Ty jsi byl taky? Ne, já nejsem si jistý. Myslím, protože, že ne. Já jsem si sledoval. Já si to pamatuju, tam dlouho Kryptova měla skóre něco jako 3-0, když jsem komentoval já, a 0-5, když jsem nekomentoval. Jo. Takže
Tam to bylo chvíli takový zábavný. Ale tady to fakt mají hodně těžký. Nepřesvědčil mě vůbec tou svojí první hrou. Samozřejmě je to brzo soudit, ale to, jak jednoduché to pro Tinkse bylo. Sbírat ty genky, sbírat ty killy, tak to bylo až zarážející. Tak snad to kryptová fakes nula, snad tady budou vypadat líp. Už jsme to zmiňovali, Entropic ten vstup, tu první hru proti Brut neměl úplně 100%, čekali jsme od nich větší dominanci, takže ta zranitelnost tam určitě byla vidět. Už na midlane půjde rozhodně pro Defolka. Unsealed Spellbook pro jeho Thaliu, takže tam Defolk bude moc protáčet, různě další summoner spely, že ať už třeba ten Ghost, ten přijde. Hodně vod, to se týká fightu a můžeš v základu hrát teleport, takže já si myslím, že je správná volba, to se mi líbí. A co Jacky Sek a jeho Elektro? No, po levelu 6 už můžeš hledat nějaký trade, že jo, před čestkou tam asi vlastně reálně nikdy to Elektro nepopneš, je to trošku, protože to jsou jenom dvě instance poškození Qčko a Ečko. Jo, je to trošku greedy asi, jo? Protože ty možnosti na Kasadina většinou tam bývá fleet, že jo, na sustain, viděl jsem first strike. Minimálně v solo queue. Ale Elektro, jako je tradiční možností na Kasadina. Ale v rámci toho, jak se začaly ukazovat ty nové runy, tak trošku vymizel, ale jestli někdo má vzít Elektro queue na Kasadina, bude to Jacky Sek. Nám muselo být jasný, ten se s tím bude chtít předvést. Bude si ale muset protrpět ten začátek, to samozřejmě je klasika, to není nic překvapivého. V nich několik levelů, než tam bude ten pressure do play hook směrem na SKS, se stahuje pryč, dvojí sítí, ale půlku životu už má dole. A to je nepříjemný. Jo, ten binding na oba hráče, ten docela zastavil postup, bo ten k týmu Entropic už vidíme samozřejmě to, jak se Kretova snaží pracovat s tím, že mají Thalia, která má z začátku free linku do Kasadina. Kokos se tam posunoval, společně se, nebo Defolk se tam posunoval za Kokosem do enemy jungle. Podařilo se získat blue buff, Zichi teďka netrpí to svoje Qčko, Kokos se do něho jednoduše pustí, ale naopak Zichi opětuje. To poškození dost na zpátek, Denik má možnost flash out po Kokosovi a Kokos teďka úplně nemá kam, snaží se to ještě hrát právě proti Zichimu, ale to poškození nestačí. First blood bere Kantos a ještě double buff k tomu, tohle je úplná katastrofa. Opravdu jediná horší možná věc, co tam mohla nastat, by byl Kokos flashuje, aby předal double buffy Jackieskovi. Což správně přečetl Kokos, že udělat nechce. Nechal si svůj flash a zkusil to točit do Zichiho, přestože mu to nemohlo asi nikdy vyjít. Tak to byla ta nejrozumnější volba, když už byl v takhle špatné situaci. A jo, Kantos double buffy, první kill, to je průšvih, ale to je tam i horší variant. Entropic začíná teda velmi dobře. Myslím si, že teď Entropic ten botlane jenom rychle zapušou, půjdou zpátky, půjdou si nakoupit. Uvidíme, s čím přijde Kantos, měl by mít docela solidní porci goldu, Denik to ještě takhle zaručeně zapušuje. A potom už přijdou ty recoly, ještě se pokusí ubránit Kantos, ale ten stihl backnout, koupí dírku. Půjde tu letální verzi, vrátí se na linku, to fakt bude mít desko hrozně těžký. Už se teďka propadá trošku behind na Kokos, level 3, to plain gang. Okay. Roma Ghost. To CC tam není se úplně nejvíc, ale Robo je dobře pohozený. Kokos hnání Robocopa, to je on. Já mám rychle popnutý Ghost, to CC tam opravdu není. Takže je cool, vás trochu zbytečně vyhodil ten svůj Ghost, že tady stačilo jenom postrašit Robovi. Ale nakonec se tradíme, summoner spely. Tady si myslím, že to možná byla moc optimistická v rámci tohle gangu. Roboko bude dál tačit, cool, vás ani nemá moc many. Tím pádem tady nemůže zůstat zase tak dlouho na té lence. A to, co se stalo na botlane a v té enemy jungle, tak jo, tam byly dva problémy. Za prvé, i když Defolk byl začátku, se držel za ručičku s Kokosem, tak pak se oddělili a to Entropic využili. A hlavně botlinka Entropic reálně v tom play byla dřív, že jo, než botlinka Kryptovi, což je přesně úplný opak toho, co by Kryptova chtěla v rámci těch brzkých invadů s tou Thalia do enemy jungle. A jako nechci se úplně předbíhat, ale v rámci toho early game herního plánu a co chceš dělat s Caitlyn Lux, s Thalia na midu, tak když tenhle první invade ti za prvé nevíde, ale za druhé ještě z toho vznikne first blood a double buff pro Varuse, a to je Kantosův Varus, to je něco, co ti klidně může prohrát druže. Tohle je prostě ta věc, kdy pokud Krypto neuspěje v tomhle duelu, tak si otevře zpátky ten replay a řekne, tady jsme to pokazili. A to, co se dělo už pak, je jenom produkt toho spackanýho invadu v té třetí minutě. Je to dobrý point, že opravdu většina těch věcí, co se stává v midgame, tak reaguje přímo na to, co se stalo na začátku, a to je právě jedna chyba, jeden first blood, který klidně může diktovat celý zbytek těch událostí.
na Summon Nazareftu. Viděli jsme, že Kisek level 6 už může hrát agresivně, zičí hodně agresivně, potom přes zeď. Vata proti sobě Melek se vyhýbá se bindingu, to je pro něj huge, to je pro něj důležitý. Ten kolaps, protože Jackisek může přijít z midlane, má málo životu, bude muset hrát hodně opatrně a asi se stáhne. No ještě Yorzwall, pokus o potrestání, Jackiska, ten refug by tam za chvilku měl být, nakonec Jackisek je pohozený, bude tam to CC, Jackisek to otáčí, ale damage tam není, jeden poslední autoatak, ale trefený ječko od Melekse, nakonec ten kill získá, dobrá reakce. Od Kryptovy Ziči půjde jenom men, OK, já už přemýšlím, jestli Ziči to bude chtít, ale ne. Ziči se pouze stáne, Krypto bere kill a srovnává na goldy, míří je k tomu Drakovi. Jo? Drak půjde dolů pro Krypto, dobrý play, dobrá odpověď. Jackisek, nejsem si jistý, já myslím si, že netrefil Rift Walk, ten poslední na deck Floka, co se damage týče, nejsem si jistý, jestli by to potom stačilo. Ziči si teda docela dovoluje. Co tady Ziči zamýšlel? To byl trošku Disco Flash. To teda bylo zvláštní. Ať už ten flash, anebo i samozřejmě to vůbec, že Ziči tady dobrovolně prostě skočil do tří hráčů a řekl, vemte si mě. To bylo jako všechno, to byl Zičiho plán, tam nic jiného se stát nemohlo. To nejsem rád, že jsme viděli, to bych rád vymazal ze své paměti. No Entropic teda dělají druhou fakt srandovní chybu, já to chápu. Ziči umřel v řece, aby mohl Kanto sebrat dva plejty. 300 goldů pro někoho z Kryptovy vyměnou za peníze pro Kantose. Jo, OK, když to říkáš takhle. Ne, jako snažíme se to už zakrýt nějak, no. Protože tohle teda byl dost zvláštní moment. Snad jich víc nebude přibývat, protože Entropic, že měli tu výhodu z začátku. Vypadali, že budou přijíždět a teďka najednou je to zase zpátky vyrovnaný, protože přišli dva kely na stranu Kryptovy a je to Esko, je to Melex, ta botlinka se takhle vrací zpátky do hry. Přes ty fragy a dokonce i tahle rotace je hodně lepší od Kryptově, protože aspoň probíhá, zatímco teprve teďka Kanto s Denik budou recallovat a nejspíš budou muset pustit toho Herald a myslím si, že tam přijdou pozdě. Jo a tohle klíčový, že zrovna jde Herald, když máš tu Caitlyn a Thalia, kde chceš hrát na ty běže, chceš brát ty plejty a samozřejmě pak i s tím celý ty rejničky a takhle se posunovat výhodu skrz ten silný síč, tak hlavně Herald bývá skvěle i proti tomu Kasadenovi, že jo? Kasaden vlastně nemá ten wave clear, nemá úplně jak bránit tyhle věže a tím pádem Kryptova z tohle může nabrat nějakouhle výhodu, Ziči se tady zašil do nepřátelské jungle, půjde po Kokosovi a ten je chycený. Cease and desist, Kokos nemá, jak se z toho dostat ven, kill se získává Ziči. Jo a skvělá práce. Ziči tady se absolutně proplížil do nepřátelské jungle a Kryptová neměla vůbec žádný ponětí, že tam z toho keře by mohla najednou vylítnout váj. Tohle Kokos nečekal. A jenom škoda, že kill nemá Jackisek, že jo. Tam byl asi ten red buff, který si odnese ten poslední tik. Ale Ziči si odnese red buff a zase napravuje teda tu chybu z předchozí situace. A dává kill pro svůj tým a Entropic jsou zpátky ve vedení. Jackisek je pořád na tom velmi dobře, pořád na tom midu má nula problémů s Defolkem, dokonce může hrát i agresivně, Defolk mu nemá co, tam opravdu Thalia na Kasadina začíná trpět. Entropic by měli získat teďka tohohle draka, který by měl být jejich. No, tohle je až moc dobrý pro Entropic. Jediná věc, která dopadla pro Kryptovou dobře, je ten Herald, který ho mají. Tam si myslím, že ty výhody končí, tohle je bait, protože Kryptová je tady ve třech. Tačí to nejprve do Kantose, pak do Denika. Spálený dva summoner spely, Send Hold ještě proletí, takže dobrý pokus. Zatímco Entropic dával Drakea, Kokos se snažil trestat botlane a využít té početní převahy, ale zase nic extra z toho nezískáváš a ty problémy přetrvávají. Robocop si bude výhodu, na midu je vůbec nepotrestaný Kasaden a Jackisek rozhodně bude ve hře, to už teďka víme. Kantos, ten vede oproti Eskovi, že jo, tam padly ty plejty. A máš i ten first bat navrch, Kanto za chvilku bude mít svůj první item, tady víme jaký 400, což samozřejmě není něco převratného, ale jako Entropic takhle je ta hra za mě ve skvělým stavu. No, souhlasím, je to pohoda. Není to samozřejmě žádná verka přejezd jízda, co teďka tahle ultimátka, protože tam není cleanse. A to by mělo stačit, Tesco flashne ten šíp, ale je tady Ziči. No a ten si se svojí ultimátkou dojde pro ten kill. Nebo ne? Je to trade? A trade, který traduje Melex, tam Esko nemá ani assist. Kanto spadá, double kill! No tak to jo.
Melex společně s Eskem tady vytahují solidní parádičky 3-0-1 Luxka na Riftu. Jo, tak tady to Entropic hodně vymňoukli. Situace, která zprvu vypadala velice dobře, ale Kryptova věděla, že to může fajtit, zičišil až po tu věž. Entropic byli hrozně hladoví po tom killu a vymstilo se jim to. No, tohle bylo navíc. A dva killy, že jo, potom chudá Kantos, on má flash, ale myslel si, že už je mimo ten range toho laseru. Byla taková ta klasika, kdy jako to dodžneš, ale těsně tě to pořád hituje. A ty víš, že jsi ten flash měl, ale vypočítal si to tak, že to netrefí a potom jsi z toho trošku smutný. To se tady stalo najednou Melex 3-0-1. No ten Dark Seal, to ten je hodně zajímavá sexy pozice. Hele, Dark Seal, že jo? Za 350 goldů teďka dostáváš. Kolik to je? Rychlá matematika. 4x7. Tak jako já bych mohl vědět, když stavím každou hru Dark Seal na Rumble a každou druhou hru Magi. 28 plus 15 to je, ne? 33, jo. Pokud si jo nepletu. Myslím, 33 AP, 40 HPček za 350 goldů. Neber to, Denik teďka ve špatné situaci. Bude padat, to je jasný, otázka je co Kantos. Ten už svůj flash nemá, takže tady by si pro něj měl Deflox společně se svým týmem dojít. Bude to Esko, ten si odnese ten poslední hit. A další dva rychlý killy. A navíc položení je rada, takže k tomu přijdu i pát. OK, to je skvělé early game, kterou nám tady ukázali Entropic. Tak se ta hra začíná trochu utíkat jejich kontrole, kterou oni měli fantastickou. Na tom začátku Ziči ještě uteče z toho bindingu, takže bude v pohodě. Ale tady botlinka týmu Entropic hrála agresivně. Kademe věži, když neměli poblíž Zičiho a když věděli, že Deflok bude mít ten prostor, to okýnko, na to Weaver's Wall, se jen do botu obrovský podcenění situace od týmu Entropic a tady musím říct, že Entropic tak trochu usili na vavřínek a jakoby si vůbec nahlídali, že ten play pořád může od Kryptovy přijít, i když ta early game samozřejmě nebyla podle plánu. Mm-hmm. Jo, souhlasím, jako Kryptova dobře tohle trestá. Tohle se mě hodně líbí. Kokos není spatřený, protože Melex je tam jako kontrolka. Kantos flash nemá, Melex sice netrefí, ale je to jedno, protože binding potom konektne. A Kokos si odnese další kill, takže Kryptova dost šikanuje Kantose v tuhle chvíli. Může být tam smutný. Hele, Kantos na tom poukle, tady ty Varusovi 1-3-1. Se obávám, že bude hodně běhat tuhle hru. To odpovídá, Cesko bude stažený, Ziči jde dopředu, pořád je to a 2-2, to počkej na moně, Final Spark netrefí. Ani jenom z hráčů Esko už nemá jak utíct, zkouší to aspoň otáčet. A nakonec tohle nevyšlo, Deflok se musel připojit zároveň. Pokud je Kýsek si takhle vybere tu 1v1, tam není šance, jak může Talia bojovat zpátky proti tomuhle Kasadenovi. A tentokrát Entropic trestají. Chybu Kryptovi, Melex si tady uloví Zičiho posledního auto a tak Rampage. Pro supporta týmu Kryptova 4-0. 3-10 stakáčku na Dark Seal. A jestli se teďka Melex nekoupí Magi, já budu zklamaný. No mohl by, že? Mohl by. Proč ne? Melex má jako parádní hru. Vždycky jako jestli má na Mythic, tak bych koupil Mythic, že jo? To asi nemá. To asi nemá. To bych se od něj divil, kdyby měl. 16, chvíle napětí. No. Je to rozumně. Že kdybys jako umřel s tím Magiem, tak to trochu grifnul tu pozici. A myslím si, že to budeš mít hodně těžký proti Kasadinovi, upřímně. Ty levely, ta tvoje tankiness prostě nebude tak vysoká, takhle si zajistíš ten damage, ale hlavně stejně i přes ten Dark Seal v tuhle chvíli spikeuješ. Jsi hrozně silný. Teď už je to 55 APček, který dostáváš, což je crazy. No. 350 goldů. To byl jako opravdu buy roku pro Melexe, ale musí s tím teďka nějak asi ještě se Eskem naložit. Vzít tu první běh pro sebe, to by bylo ideální. Na tom botu ideálně i ty traky. No to by teď mohlo jít. Kokos už to má v plánu, ale sleduji Entropic, ty jsou taky v okolí. Trobek se do toho chcou pustit, Trobek má svůj telefon, takže se může připojit, ten Drake už je hodně low. Co začí, najde ten Smite Steel, nenajde. Odpojit s bindingem, Dark Seal, teda, já jsem se tak zapomněl v tom Dark Seal, Final Spark, ještě se do toho proletí. Málo nějaký to poškození, ale Kryptova má draka, Kryptova získala, proto si přišla a ještě spála Robocopově teleport, Deflok musel flashnout, ale to je úplně v klidu, tady může být Kryptova spokojená, ještě mají ty rydničku na botu. A jo, tohle bomba, Kryptova poté za mě tragické early game, tak se do toho dostala zpátky a pořád ty play nachází Deflok ve mnohých problémech, protože tady má rovnou dva hráče, co Denek vytáhne tu kotvu flashne na Defloka, který svůj flash nemá, Deflok něco málo vydrží s tou rotkou, ale nemělo by to být dost, Denek potankuje tak akorát, co může a Jackisek si získává kill na Kasadino. Důležitý kill, protože to Jackiska teďka trošku bude akcelerovat.
a on ty itemy potřebuje. Level 12 už má, to je dobrý začátek, ale bylo vidět, že s tím damagem je tam trošku struggle přes tu rotu, která není dostakovaná, ale jakmile tam přijde potom druhý, třetí item, tak teprve začíná to inferno, který se bude rozjíždět, ale opravdu se s tebou chci držet toho pozitiva, a to je to, jak kryptová hraje, protože opravdu to draka měli dobře připravený, bylo vidět, že Entropic měli plán kontestit, ale reálně jim to nemohlo vít, protože oni tam došli, že jo, naporžil tam Robocop, ten víceméně vejsnul takhle teleport a toho draka vůbec nestihli, když byl na mapě Rift Herald, o kterého teďka stejně přišli, když měli tu možnost, že jo, zůstat na té vrchní straně mapy, pustit prvního draka pro svoje soupeře. Nic by to asi nedělalo a aspoň tradovat objektivy. Je to tak, velká chvála pro Kryptovu. Skrz ten obtížný start, tak Kryptova zvládla bojovat zpátky a naopak Entropic to trošku uletěl, že jo? Protože ta early game byla moc hezká a už se nám mohl právě kreslit ten obrázek, jak jsem říkal, že ten jeden nepůjde jeden wait, tak se nám vysnowballí prostě v čistou hru, kdy si Kryptova vůbec neškrtne. Ale to se vůbec nestalo, naopak. Kryptova potrestala Entropic několikrát. A stále drží drobný vedení. Já vidím jednu věc, co se týká itemizace, která ti určitě udělala velkou radost, což je ten Black Weaver. Už jsem to chtěl, taky jsem zmínit. Ukradl, takže já jsem, ale je to, super. Dobrý. Včera to hrál Razor. Dostal ode mě, od Davida, potlesk ve stoje. Oslavili jsme to. Takhle náležitě. Ne, je to super. Je to samozřejmě tady korektní, co bys redukoval za Helika. To znovu ve flashy a i tak. Tohle je hrůza. Chudá Kantos heal, i flash je mínus. Mm-hmm. A stejně Kantos umírá bez šance 1-4-1. No, Kantos se nebaví. Stále odpověď. Jo, Kantos je opravdu tím terčem momentálně pro Kryptovu. Zároveň Entropic jsou tady rozdělení bez svého Marksmana. Tohle nebude vůbec snadný fight. Entropic si možná trošičku dovolují, nicméně kdyby na málo životu. A není poškození nakonec skvělý binding, který chytá Jackieska, ale ten tak stíhá vyskočit se svým revolkem. Kulvas popne ultimátku do Robocopa, ale nemůže bojovat dál. Kulvas má těch životů příliš málo. Ještě nějaký ty jehličky tam proletí od Robocopa. Velký damage od Eska, pozor na tuhle Caitlyn, což má Kraken, se skvělý binding. Trapka tam bude, Piltover, Peacemaker, Esko bere další kill. A Entropic naprosto disrespektí Kryptovu. To by umře Kantos a ty jako nakráčíš do řeky, jako by se nechumelilo. A světe div se, prohráváš fight, protože ti chyběl Kantos. Jo, tam je potom ten moment, kdy se rozhodne Jackiesek jít na Kulvase, že jo? Když reálně do něj nemá damage a to je potom problém, protože ty bys ten fight musel hrát nějak extra chytře, musel mít nějaký extra úhel na to, aby ses dostal na primární cíl, který vybrstíš, dáš mu damage a srovnáš co nejrychlejším čase ty čísla hráčů na obou stranách na 4-4. Ale přes ten front-to-back takhle akulova se bez Kanto se prostě nikdy nevyhraješ, takže Entropic řádně potrestání. Prohrávají, ale on je celý 2 litry. To ještě není úplně tragédie. A že Kýsek pomalu, ale jistě, že jo, v té troubě se peče. Mm-hmm. Už se bude blížit tomu bodu, kdy bude připraven tomu se pořádně zapojit do hry, takže to je to, co tady Kryptovu bude strašit. Mm. Je to tak, ale dobrá zpráva pro Kryptovu, že ty goldy jsou koncentrovaný na té botlane. Mm-hmm. Že 2000 na jednu stranu, jo, to tě úplně nevětrne na 20. minutě, ale já když se podívám na ty nákupy obou botlinek, tak Esko a Melex ti vydají za tolik v těch teamfightech teďka. To je Kraken PD, Caitlyn, která vede o 2000 goldů, to je čistě právě na Eskovi ta výhoda. Ano. A pak to, že Xante, nebo na top lane se živen, což je skvělý. A pak máš teda nějak prohráváš na medu, ale zatím Talia bude dělat přesně to, co ty potřebuješ. A Kassadin ještě není tou hrozbou, že? Teďka je Krypto o dost silnější. V jakýmkoliv fightu Melex je teďka víc mage, než jeho midlaner, což je hrozně vtipný, že jo? Ale je tomu tak, Melex dává víc damage. Než Deplok, je tam Leandris, což jinak jo. Není tam jen Medjai, jenom abych to upřesnil, tak samozřejmě postavit Medjai před Mythicem je docela troll, to by byla spíš jenom taková zábava, ale po tom Mythicu to už můžeš. Teďka si myslím, že je čas na ten Medjai. Já jsem přemýšlel, že jo. Proč? A to může být velká jízda. Proč ne? Já přemýšlím, jaká by byla tvoje další itemizace, jestli bys chtěl defenzivně hodiny, ale abys mohl jenom poslat stopwatchu a potom jít pro ten Medjai. Jako opravdu tahle situace k tomu trošku vybízí. I přestože je to mírně riskantní, což vždycky ten nákup je, tak seš tak ahead jako support. Kdyby to možná dávalo smysl zkusit takhle pušnout přes tvoji momentální situaci. Viktor si odnese druhého draka, to není úplně nějak dechberoucí, něco, co by tady
ovlivňovalo tu hru. Dropek asi chtějí zpomalit, to opravdu chtějí počkat teďka už na Jackieska. Jackiesek level 14, má dva itemy, je hodně nebezpečný, Melex, nějaký damage. Oj, dobrá reakce, ale špatná kotva, Denek nakotvil zeď. Melex ukázal, že i ve svém věku postřeh má, ale je to teďka něco, co mu bude chybět. A to mu dost možná změní ten názor na ten Magic. Jo, jako tam samozřejmě ta stobočka, ta by bodla. Nevím, jestli Melex měl, ne, to by asi neprodával, nicméně. Oh, face check Defolka, rovnou do dvou hráčů, tady se na něho počíhali. Entropic ve vlastní džungli, pokračujeme ještě, ale Defolk něco málo vydrží, Melex společně se skemůžu to dát zpátky, ne, to počkudní tam není, Jackiesek pokračuje a Kasadin sbírá jeden shutdown za druhým, Eskola by to mohl střílet, poslední auto a tak, nakonec si proto flashne kokos, Jackiesek umírá, takže shutdown jde i na zpátek a poslední headshot zabíjí Deneka, dva za dva, nicméně krmíme Jackieska a to je, je to velký warp. Nebezpečí. Je to warp pro Entropic. Protože tohle byla sebevražedná mise, tu byli dva hráči, uprostřed enemy jungle, tohle je duo queue, co tady předvedli Jackiesek s Denikem a nakonec jim to vyšlo, že otočili pár rotací do Defolka, viděli jsme, že Merx opravdu má pravdu, ty stakáčky už mírně začaly padat, takže to rozhodnutí na ten Magi se obávám nepřijde, ale i přesto jako odevzdat takhle dva killy, za to, že si dostal dva kily na svého Kasadina, to je víc než hor. Jo a už je to asi po druhé nebo po třetí, co vidíme, Jackieska a Deneka se prostě jenom chytnou za ručičky, že jo, tady zlázeme do nějakého křáku, protože jako Kasadin a Nautilus, to je smrtící dvojka, tam když se podívá i ta Thalia, i přesto, že Deflok má ten defenzivní build, což je samozřejmě velice fajn, tohle hokon vydří hodně s tou rotkou, i teďka s tou Seraphkou, kterou dostavil. Není to dost, že jo? Ty, jakmile se ten Kasadin a Nautilus na tebe nalepí, tak ty už jim nemáš jak utíct, zvlášť když nemáš svůj flash. Což Defolk právě neměl. Takže skvělá práce. Entropic si uvědomují, kde ještě můžou hrát a kde můžou konkurovat týmu Kryptova a přesně do těch silných hráčů a do těch správných playů, tak do těch Entropic teď chodí. Já se fakt jenom obávám toho, že tady se stane Kasadin incident v téhle hře eventuálně a že na to Kryptova nemá dost odpovědí. Jackiesek to zkusil do Defolka za půlku životů, to je dost. Určitě má ready rytmok, takže tady bude v pohodě. Ale to je ochutnávka, to není plná verze toho, co zvládne Kasadin. Teďka to zvláštní fight odchycení Denika, který chytá Defloka, zaplatí za to svým životem další kill pro SK a Entropic znovu teda přichází o hráče. Pořád je to jenom 800 goldů. Pořád i přesto, že Kryptova má 6 killů víc než jejich soupeř, tak je to 16. Vyrovnaný a Jackiesek tady frčí ze strany na stranu. Teď už může, teď už těžko zastavit, taky staví klobouk, jakmile ho dostaví, tak si myslím, že to je ten point, kdy těžko bude zastavat Kasadina. Kryptova nechce čekat, Kryptova nechce dávat na dobek vůbec žádný čas, tohle bude první čtyřka, Denek nestíhá doběhnout. K tomu Baronovi včas, pozor na to level 16 Kasadina, Jackiesek pokud najde nějaký velký riftblock, tak může mazat. Jedno za druhým Jackieseka ve flanku a už skáče dopředu. Esko se stává prvním cílem a Esko je instantně smazán. Jackiesek bere první a nejspíš bude pokračovat. Cooldowny tam budou znovu, protože ty Kasadina nemá skoro vůbec žádný kokos. Je další a Jackiesek ten sbírá ty shutdowny jako jahůdky. No Jackiesek pokračuje a co teďka udělají chudáci Melex s Defolkem, tohle je naprostá tragédie. Melex jenom polektá Jackieska, to jsou tři killy z tohohle fightu Defolk, ten bude naháněn. Jako poslední, no tak ten call na Barona tam sice byl, ale úplně se zapomněl a podcenil toho Kasadina. Jakoby jo, Kryptova cítila ten dost možná poslední moment a to ještě udělat ten fight předtím, než Jackiesek bude s tím kloboukem víc než ready a zkusili to takhle flipnout, nevyšlo jim to, dostali potrestáno. Jackiesek už je absolutně online. Teď to ukáže Kulvasovi, vysvětlí mu, jak to s tím kasáčem je, sice Kulvas přežije, ale bude to close, Jackieskovi došla mana, to je to, co Kulvas se tady zachraňuje. Tři itemy už jsou na straně Jackieska, plus ta Blasting Wanda, plus i ten Dark Seal, takže k tomu další HPčka potenciál i kdyby chtěl si trošku zablmnout na ten Magi. A Entropic v tu chvíli získávají Barona, takže tohle je pro ně prostor, aby teďka vzali třeba čtyři věže, že jo? Protože moc jich tuhle hru nepadlo. Jo a v tuhle chvíli, když se podíváme na Jackiesův inventář,
Já říkám GG, protože zvlášť hráč jako Čekýsek, viděli jsme, jak Čekýsek věděl, co je jeho plán, on může oběhnout všechno vizi, jít do nějakého offlanku, zaskočit Kryptova, hlavně Kryptova, nemá dostatek hard CC, aby toho Kassanova fightu zastavila, takže právě. Když Čekýsek prostě tu pozici mít bude, to poškození už má, takže tohle je velice ready a Čekýsek je teďka dost neřešitelný problém pro Kryptovu. A jo, tady to máme, jeden kill, jen tak jako mimochodem, Čekýsek tam někde uloví deplok a Entropic se odnesou odměnou za to Drake, ale nicméně odky na Kantose, to není špatný, Kantose minus, ale Čekýsek pořád žije, Čekýsek se pouští do kokose, zatímco Robocop ten zóní tři zbývající hráče, tam nebylo jak by mohla Kryptova potrestat Robocopa v té mlze, takže jo, se přicházíš o Marksmana, ale jde vidět, že Kantos je tuhle hru tak trochu obětním beránkem a za to Čekýsek ten tahá odkošec. Jo, souhlasím. Tohle je hra, která je na 90% o Čekýskovi. A potom, že jo, 9% mají třeba Robo, Zichi a Denik dohromady a 1% si od nás jíší Kantos, který trošku smoudně tady úplně nemá velkou value, je tím obětním beránkem a cílem svých soupeřů. Ale Kasadin 100% už je neřešitelný problém. Tohle by mělo být srovnání na draky. Kusí to Melex a damage na to, aby vybrostil ten zbytek draka, nemá. 2-2, je to opravdu spíš o tom teďka už hrát kontrolovaně, že jo? Mm-hmm. Neudělat chybu, nepustit Kryptovu přece jenom nějak té soule. Protože ne, že by to asi něco změnilo, ale bylo by to minimálně nepříjemný. Tady to je, Čekýsek postaví ten Magi. Udělá nám radost 10 staků, je ready, level 17. Víš, co s tím se dělá? Něco hrozně těžko, když seš Kryptová, takže tenhle nákup si myslím, že kromě toho, že je zábavný, je i dobrý v téhle pozici a jo. Entropic můžou tlačit, ale zároveň ten Kassadin už jim nikam nepůjde. Mm-hmm. No, Zichi tady čeká na přátelské jungle, potká se s Melexem a skvěle. Melex se narve do té kytičky a odpaluje směrem ke svému týmu. Tady to Zichi vymyslel velice dobře. Kill na přátelském supportovi, to je dobrá půl minuta, kdy Melex nebude moc být se svým týmem a to samozřejmě dává Entropic prostor. Na pušnutí minimálně tahle tier 2 Entropic určitě budou chtít jít dál. Čekýsek na midline, zatím Entropic jsou rozdělení. Je potřeba sledovat Čekýska, který půjde pro tu midovou tier 2, takže tady Entropic nepůjdou nějak na sílu tím botem, mají tam pořád ty kanály, takže napoukují aspoň trošku věž, ale Čekýsek ten už to protláčí právě tou midovou linkou a teďka jde k inhibitorově, že třeba si dive nedefloka, že jo, nebo minimálně mu force zone. Proč ne? A Zichi potom půjde out, protože spoluhráče má na botu, ale ten tlak bude pokračovat, ten push půjde dál. A Kryptova musí dělat těžké rozhodnutí a tohle je to, že půjdou fightit. Jo, tohle je skvělý, Čekýsek ještě není v tom fightu a Kryptova se vybírá, to jsou chvíle Robocop, ale nakonec zvládá přežít. Díky tomu sustainu a je to kokos, umírá jako první. Deathlock teď byl vytažený a umře jako další dva kily pro Entropic. Čekýsek ten už skáče z jednoho cíle na druhý, Čekýska nejde v tuhle chvilku zastavit a ještě se nabídne samozřejmě ten poslední kill. Jak jinak, Čekýsek má naprosto famózní předvedení na svým Kassadinovi. Tohle je Čekýsek show. Midas Entropic nám ukazuje začeto holoket a Entropic se jdou pro svou druhou výhru. Mastercard po Masters. Pořád to není úplně tak dominantní, jako bychom třeba od Entropiku čekali. Ale je to funkční, protože si počkáš na svého Kassadina. Pick, který Čekýsek má ve svým inventáři hodně dlouho. A 11-2-2, tvoje finální skóre. My jsme se trošku báli o Robo. O Robocopa, že aby nebyl ten problém. 0-1-4. Mm-hmm. Už jsme viděli ho se zapojit víc v některých ostatních hrách, ale tohle byla čistě Čekýsek show. Tady opravdu Entropic věděli, že dokud neprohrajou hru do té 25. minuty, tak potom převezme otěže toho zápasu a že jim to vyhraje. Jo, je to tak. Jako tuhle hru to paři asi mohli skouknout nějaký seriál nebo nějaký část filmečku, že jo? Jako to paři neměli úplně moc, jak se zapojit do tuhle duelu. A byl to určitě výkon od Entropic ve výsledku, jako jo, Čekýsek show to byla, a jak to nebylo úplně přesvědčivý. Entropic dělali hromadu atypických chyb pro tenhle celek, zvlášť, že jo, třeba Kantos, který je ten prostě zkušený marksman, kterýho jsme několikrát chválili za jeho konzistenci, za to, že Kantos úplně tyhle chyby nedělává, jasný, Krypto se zaměřila na Kantose, ale stejně, těch smrtí tam bylo hodně a plno momentů, kdy Entropic už měli skvělou early game. Entropic si poradili s tím prvním invadem, získali double buff na Kantosovi a já už jsem si fakt myslel, že to bude zase krasnou jízdou Entropic, ale pak Entropic si to neuhlídali, možná Entropic trochu podcenili Kryptovou, mysleli si, že Kryptova se jenom jako stáhne do krunýře po té nepovedené early game, ale Kryptova bojovala a to bylo sympatický. Kryptova hledala teplé a šlo vidět, i když to Kryptova samozřejmě neměla lehký, tak se nenechala nějak vyvyklat tou nepovedenou early a pak dala týmu Entropic zatopit. Entropic si samý dvě výhry.
Ale pro obě si museli fakt bojovat zatím. Jo, hlavně to fakt důležitý pro Kryptovu v rámci toho, jak se nám představili, že pořád víme, že to v sobě mají a že v té spodní čtveřici můžou bojovat. Jako na Entropic to bude krátký, na Subu to asi bude krátký a asi aj na Dynamo, že jo. Uvidíme, jak se to celkově na line napuje. Ale ty chceš ty body, že jo, nezapomeňme, eventuálně nás čeká relegace a to je něco, čemu se prostě chceš vyhnout za každou cenu a tady bylo vidět, že Kryptova ty možnosti ještě má. Mm-hmm. Jo, i v rámci těch cílů, kdy Kryptova jasně a veřejně dává najavo, že oni nemíří na EU Masters nebo něco takového, že tohle je víc dlouhodobější plán, tak když ty dostaneš Subo a Entropic do startu, to je vlastně pro tebe dobrý, že jo? Protože ty se trochu vylámeš zuby na těch dobrých dvou týmech, ale zjistíš, že jsou ty tvoje problémy v těch oficiálních zápasech a můžeš na tom zamakat, protože teďka už Kryptova bude mít hratelnější soupeře. A naopak Entropic tam ještě potřeba to vyčistit. Zatím Entropic nejsou úplně clean, já jsem od Entropic čekal trochu vyšší úroveň, ale se výhry sbírají a ono samozřejmě ten split je dlouhý, takže ono tohle samozřejmě může nastat u jakkoliv silného týmu, nicméně Entropic to vždycky zvládnou udržet, i když je to třeba trošku obtížnější. Druhý zápas máme za sebou, teďka půjdeme do třetího duelu, takže krátká pauza, moc díky za to, že dneska s námi koukáte, za chvilku budeme zpátky.